Takže zdravíčko dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu z Hearts of Iron za Argentinu. V minulé epizodě jsme vlastně obsadili tady Paraguay, už jsem si vzpomněl, jak se to jmenuje. Jo, z části jsme ji obsadili, zbytek jsme dali jako loutku a co tam musíme starat. A pokud si dobře pamatuju, tak jsme začali vyhlašovat vlastně válku tady Uruguayi. A dále jsme začali pracovat tady. Na nějaké spolupráci s Brazílií. Tak já si tady mám pár rozhodnutí. Musíme dát nějaké experty, to je rozhodně na útok. Tak třeba... To se mu víc bude hodit. Toho to hodíme. Toto hodíme, a tohoto hodíme. Dále. Toto. To zatím nebudeme dávat. To taky nic. Toto asi je zbytečnost. Dále jsem chtěl udělat. Vlastně tady toto. Spustíme čas. Kolumbia. Takže už jsme ospravedlnili válku. Tady si vám nachystáme. Tak spustíme mu to a dáme vyhlásit za válku. Tak a už to chvíčí. Ne. Nic toho nechcu. Tak zatím. To krásně hyne. Vy tam nestujte. Hej, vy. Konečně.
začne dělat na tohle a máme volné vojenské továrny. Jednu zbraní, jednu sem. A tím jsme skončili. Tak každopádně dáme. To by bylo na škodu. Tak to jsem nedopočítal. Dobře, vy. Urychleně sem. Ne. Špatně. Vy pojďte urychleně tady na tu lineu. Pojďte vláčkem hezky. Vy urychleně. Nechci celé hranice. Pět špatně jsem to dal. Tak. Děláme letectvo tady. Chcete cvičit? Ještě nějaké letadlo si přidáme, myslím, že jich pár máme na skladě. Ty si vytvoříš lineu tady takhle. A ty z druhé strany. Si vytvoříš lineu takhle. Tak. Tak. Pokračujeme. A až se nám dodělá toto, tak jdeme zpátky na zbraně. Mezitím. S ním ještě ve válce nejsme, že?
ani nechcem být. Tady s našimi přáteli, ale do války je nebudu brát. Dám jim nějaké zbraně. Jednou. Žádných vašich válek nechci. Volné vojenské továrny, to už znamená, že přidáme semka. Já tam dělám bordel. Je mi hovada. No ale počkejte, tak. Já to můžu snížit. To je nevzávrocnost, to taky. Z deskripci. Na válku s těma hovodama. Vymýšlete něco? Nemýšlete ani nic. To je dobře, to je dobře. Hej, vy. Vy nic.
chybí, odkama můžeme dojíst z Ameriky do Vezlny. Stojíme něco? To urychleně. A až to bude možný. Na tomto jsem chtěl zapracovat, tak to by bylo další. Tady asi nic a chci už konečně tady. Tak. Tady zvolen si vyzkoumáme, to bude velmi potřeba. Ajaj. Já jsem se to sakra dostal. To nechci. Můžu podepsat mír vůbec? Další vojenské továrny, ale to si budu šetřit na motorizované, to nikam nebudu dávat. Manpower nám stoupá. To je dobře, to bude potřeba. Námořnictvo. Přestaňte cvičit. A vydejte konvoje. Nechtějí zavolat do války a na to vám prdím, zaprvé manpower na to a za druhé prostě ne. A já si tím mezi tím udělám tu svou vlastní válku. Nemůžu. Tak, armádní reformy, teďka co chceme. Tak jak jsem... No, asi tohle. Začneme to vydat stejně, takže... To je úplně šumák.
tu deskripci. Tady si vylepšíme, a můžeme dát nějaký i stavět. Teoreticky. Jdeme tady, druhou úroveň. Tady druhou úroveň. Vlastně tak všude. Tak, dáme i ty já vlastně nevyrábím, tak to by bylo zbytečné. Tak se mi to potřebujeme. Zrovna asi ne. To. To nechci. To se může. No, teoreticky taky. To by mělo ničemu vadit. To dáme. Moment, to? Cože? Moment. Co? Oni nám vyhlásili válku? Jo. Tak to není. Tak to fofrén. Vy. Co teď ta armáda? Sem. To švihem. A obsah teď celá čila. To prudký neútoky. Vytlačte. Lidi, tak to moment. To jsem nechtěl. Takže udělám jednu takovou věc. To jste neviděli. Dobře, tak u vás vím, že prostě to nepůjde. Naštěstí jsme si s nimi nepokazali vztahy. To je jedině štěstí. Vás ještě komitelna nechrání. No, tak. Tyhle vy. Uvidíme, jestli se vás zastanovají. Britáci.
Tak, vás si teda hodím semle. Dostáhněte se tam. Tak těch se dostal sovětský svaz. No já jsem to v pasti, kamarádi. Přátelé. Moment. Amerika je loutka Filipín. Ne, Filipín jsou loutka Ameriky. Tak to dává smysl, tak to dává smysl. Můžeme jim dostat se tady toto. Tak. No, kamarádi, tak to nevím. Co Drita, no to s ním bych se nerad dostal do křížku. Chcete se k nám přidat? Dobré věci? Sovětského svazu. Jsem to daří uklidnit. Spolu s tou velký, tak já bych tam dal jsem bude hodit. Tak tady pokračujeme. Dám si toto. Pojďme se s nás někdo. Nedělá píčoviny, ale zatím to vypadá dobře. Tak já solidně.
No, měl bych pomalu vyměňovat ty fightery, no. Zabitosti nepotřebujeme ještě, ale tak můžu si dát. Chci se zbavit tohohle. Defense. Zmluvání. Jo, dáme si částečnou mobilizaci. To se mi nedá dávno, ale to je jedno. Že se na tanky vyprc. Tak to bude potřebovat. To. Další propagandu si dáme, proč ne? Chtěl jsem dát... Tak to... Za chvilku. Když bude stability, to nechci. To taky nechci. No, asi si ubereme trochu na výrobě, no. Třeba víc. Víc manpoweru. Můžeme dávat vlastně pomalu i ty radary, no, stavět, to je pravda, to je pravda.
Tady je docela klid. Československo tak. No, nevyšlo to. Podle plánu, očividně. My tu brzo vlastně zbydem sami. Že Británie očividně taky za chvíli padne. Očividně jo. Amerika to se to nikterak asi nemá. Chcou mít s nimi dobré vztahy, takže si je trochu zlepšíme. Bordel. Tak. Vy nám to nebudete dovážet, očividně. Tak vy nám to dovezte. Aha. Turecko, proč? Já jsem proti celému světu, se mi moc nechce. Kurva. No lidi, tak toto vypadá jako konec série, protože já jsem aktuálně trochu v pasti. Spojenci to nezvládají, absolutně.
kam dál, tyjo. Přestan s nima cvičit. Letadlo. Vy tak samo. Přestaňte. No, co teď? Co teď? Klidně vyhledali, že s tady těma... No, toho dvou neutočení, jo. By měla být. Asi vyprdel. Vážně? No mě to netajte, kurva. No to vypadá konec. Když tady už fakt jako nemám co vymyslet. Rozděl. Dobrá, byl motorizovaný.
takže ani při natáčení můžu mít klid. No, tak co vymyslím? Bude tohle. Bohužel. A mi tady bude pokračovat. Tady. To bych měl mít dost, no. Tady ještě přidáme. Milita. No, hodno. Ajajaj. Jsme mi to trošičku přehnali. Nevadí.
že jste se k němu přidali, jo? O, teď to jsem rád. Jsem rád, že jsem se dobře s komančama. Jsme ale jsme nic společného. Se nacvičí. Výborně. Se přijďte k němu. Další.
šestě se chci udržet svoji neutralitu, děkuji. Děkuji Komanči, ale i tak. Parte grande. A všude okolo exist. Dobře, dobře. OK. To je zrovna ideální stav. Jak jsme to s produkcí? No, produkce to je nic moc. Tak to. A kde stavba? To je docela dobře. Description, výborně. To jsem hodně pozadu ty vole, jak se koukám. Kurevsky pozadu. Takže... Kdyby šli ale no, bohužel našeho spence nezískáme, no. Co Kuba? Tak, taky nic. Co vy, vy jste komouši? Vás asi taky nic, no. Tady by měla být Jamaika, proč tam není? Američani. No, dobře, radši se ptát nebudu. Republika Liberie. Zajímavé, opravdu moc zajímavé. Tak tam ještě toto. To drží nám aspoň někde. Tak. Přes fokusy infrastrukturu, to se nám bude hodit. Ještě tam dáme edit. To je průzkumáky. Ano, to je dost. Tady bych chtěl přidat motorizované. No, to už nejsou zkušenosti. Nevadí, nevadí. Vůbec ničemu nevadí. Dáme trénovat aspoň nějaké... Aspoň pár jednotek. A tak ať je zase mám nějaký manpower. A já si myslím, že pro toto videjko by to asi aj mohlo stačit. Já si myslím, že jsem aj dokonce přejel. Trošičku ty limity. Ještě možná, jak jsme to udělali tohle. To odstraním. A nachystáme si tady tuto armádu zde.
pre túto armádu na hranicích zde. A budeme prostě zase vyčkávat, nabírat nové lidi, budeme sílit naši armádu a pak se dáme vstříc osudu takzvaného. No, building slot, to se bude hodit. Jo, jasně. Že zbíráme to pomalu, jo, aha, já už vím, jo, teď to je v pohodě, to je v pohodě. No, nějakého zemníka nemáme. To je jakože, no, že jsme rádi, ale. Dobrá, tak zatím to necháme tak, necháme se sílit. Máme další. Jo, děti, že tady natáčám. Fakt, já nemůžu normálně pracovat. Tak, toto. Dnešní díl bude takový trochu delší, no. A zase hlavně hodně o čekání a hodně o prostě tak celkově nemoc prostě výživné. Ej, to se mi taky nelíbí toto. Co vy vůbec děláte, vy hajzlíci? Jo, vy děláte tohle, no. Když to dělejte. Tady jste zatím nebyli, to je dobře. To je dobře. Jen si hrajte tamhle. Na svém písečku. No dobrá, ale to bude pro zatím asi z tohoto dílu všecko. Já dám maximum to ještě trénovat. Dvě horské divize. A trochu si je taky ještě poupravím. Nemocnice. Jo, už nemůžeme. Dobře, to nevadí ničemu. Zbraní máme víc než dostatek. Se mi tak zdá. Nezdá, je to tak. Zbraní bychom mohli klidně ještě trochu ubrat. A hodíme to do motorizovaného. No a tím už jsem fakt jakože skončil. Ještě tohle. A tím asi už fakt končím, děcka. Dobře, tak ještě toto jsem dělal. Tak, dobře. A tím jsem opravdu skončil. Já vám děkuji, že jste se na ten díl opět podívali. Jak vidíte, začalo to být hodně zajímavé, když se na to takhle podíváme. Je v tom hodně guláš. Až extrémně moc velký guláš. A to je ode mě prozatím všechno. Já se s vámi teda rozloučím. A u dalšího videa. Čau.